Guarda un attimo. No. Si risponde. Ok. Tady je. Divoké zvířata divné. Co to je? Ty a to je dvoj. Jo, to vím, tak tam dávají ty jednotlivé spíš. Některé jsou otvírací, no. No tak to Neběž, kočko, běž, prosím tě. Kočka, vole. Běž, ale neskakuj mi do těch známek, běž. jedna známka na jedné straně, na to dvoj. No to si dvoj. Dvoj, že si už... No, nejsou všichni dvojité. Že už jsem tam dala, víš? Já si říkám, že... Řeknu ještě pak jednu srandu, co jsem vezla v autě. Včera, my jsme byli u Stanleyho.